Tak my se začteme do Matoušova Evangelia, do té modlitby páně. Matouš 6, 5 až 10. verš. A když se modlíte, nebuďte jako pokrytci. Ti se s oblibou modlí v synagogách a na nárožích, aby lidem byli na očích. Amen pravím vám, už mají svou odměnu. Když ty se modlíš, vejdi do svého pokojíku, zavři za sebou dveře a modli se k svému otci, který zůstává skryt. A tvůj otec, který vidí, co je skryt, to ti odplatí. Při modlitbě pak nemluvte na prázdno jako pohané. Oni si myslí, že budou vyslyšeni pro množství svých slov. Nebuďte jako oni, vždyť váš otec ví, co potřebujete, dříve než ho prosíte. Vy se modlete takto, otče náš, jenž si v nebesích, buď posvěceno tvé jméno. Přiď království tvé, staň se tvá vůle, jako v nebi, tak i na zemi. Tak pane, prosíme, abys nám pomáhal rozumět těmto slovům a, a aby mohli klíčit v našich srdcích. Amen. Před nějakým časem jsem ve vlaku do Českých Bodějovic měl milou konverzaci s manželským párem z Jižní Koreji. A, pardon, ještě udělám přestávku. If anyone wants the text in English, Alex is ready to distribute it, uh, so raise your hand. Excellent. Pardon. Squilly. Anyone else? Díky moc. Takže před nějakým časem jsem jel do Českých Budivic a potkal jsem tam manželský pár z Jižní Koreji. Byli na cestě do Českého Krumlova, kam jeli už po několikáté nepřestali mluvit o svém nadšení z České republiky. Obdivovali naši rozmanitou architekturu, přírodu, lidi, jídlo i jazyk. Když už jsem myslel, že jsem se o jejich lásce k Česku dozvěděl všechno, prozradili mi, jak pojmenovali své dvě děti. Jednomu dali jméno děkuju a druhému prosím. Se jmény, které my lidé nosíme, je spojen zvuk našeho charakteru, co ten člověk vytvořil, vymyslel nebo i způsobil. Nebo o co se zasloužil T.G. Masaryk, Marie Terezie, Sir Nicholas Winton, Roman Červenka, Vladimír Vladimírovič. Seznam je nekonečný a zahrnuje jméno každého z nás. Staří indiáni zahrnovali do jmen celé příběhy. Soukmenovat se jménem Velký medvěd tehdy zachránil celou vesnici, když se úspěšně porval s nebezpečným zvířetem. Dunivý hrom je ten s tím basovým hlasem. A jsou i komplexnější indiánská jména. Křičela až padalo listí. Skákal přes oheň, až si propálil Mokasíny. Kdybyste měli dát komplexní jméno Bohu, co by to bylo? Mnozí z nás by neměli problém se jménem. Ten, který mě zná víc než já sám sebe. Ten, který mě miluje. Ten, který mě pomohl brindy, když jsem k němu volal. Ale možná jsou tu dnes i ti, kdo, mi, kdo by mu dali jiné jméno. Ten, ke komu jsem volal a on neodpověděl. Ten, který vidí tu nespravedlnost a nic s tím neudělá. Každý z nás má dnes příležitost najít nové boží jméno. Několik nedělí se zde postupně zamýšlíme nad úryvky modlitby, kterou své učedníky učil Ježíš z Nazareta. Tato modlitba je známá jako modlitba páně nebo, nebo otčenáš. Začíná totiž odčenáš. Na tím jsme se zamýšleli před minulé. v nebesích. Na tím jsme se zamýšleli minulé posvědce tvé jméno. Posvětit znamená oddělit. Posvěcené znamená oddělené. Často je to prostřednictvím nějakého rituálu, kdy se věc, která nebyla oddělená, stává oddělenou. A to pro nějaký vznešený účel. Když u televize loupete vlažské ořechy, oddělujete chutná jadírka od bezcených skořápek. Možná máte v kuchyni nějaký posvátný hrneček. Vyčnívá váze všech ostatních, protože je s ním spojeno nějaké místo, nějaký příběh, nějaké jméno. Třeba máte v knihovně pár knih vašeho oblíbeného autora, nejvzácnější je ta s jeho autogramem. Dnes se učíme modlit posvědce jméno tvé. My tušíme, jak to funguje se jménem. Máme totiž zkušenost s naším jménem, když třeba na firemním večírku šéf pronese speciální děkovnou řeč k pracovníkovi s vaším jménem. Když pod úspěšným článkem je vaše jméno. Když vám ukážou fotku skupiny, které jste byli součástí, okamžitě hledáte vaši tvář. A během covidových lockdownů průzkumy ukázaly, že tvář, na kterou se lidé při skupinových Zoom hovorech dívají nejvíce, je ta jejich. A stejně je to se jménem. Písmo jinde praví, že o sobě nemáme smýšlet nízko. Ale zároveň není radno smýšlet v duchu modlitby buď posvěceno jméno mé. Náš pan Ježíš nás touto modlitbou učí, že o nás tu primárně nejde. Vždyť celá první polovina této modlitby, stejně jako první polovina desatera, vyzdvihuje majestátnost Boha. Všechno, co začalo existovat, má počátek. Naše město, vaše rodina, Šumava, vesmír, člověk vedle vás, všechno co začalo existovat, má počátek. Bůh nezačal existovat. Bůh nemá počátek. Bůh je ten, který je. Buď posvěceno tvé jméno, neodkazuje na písmena b u -h. Odkazuje na toho, od něhož se odvozuje bytí všeho ostatního. To je jeho jméno. On byl, který byl, bude, který bude, on prostě je. Není žádná neosobní energie. Má totiž vládnoucí moc: Přiď království tvé, má vůli, buď vůle tvá a má jméno. A tohle platí pro každou osobu, protože každá osoba má schopnost vládnout, má vůli a má jméno. Otázka je, koho jméno buď posvěceno. A pak jsou tu další dvě otázky. Všimli jste si, že ta věta nemá doplněk. Posvěceno kým? A proč ta modlitba nezní, otče, posvěť své jméno? Nikde, v žádném překladu. A znamená to, že jeho jméno bude méně posvěceno, když tuto modlitbu nevyřkneme? Tak všechny tyhle otázky si za chvíli zodpovíme, ale nejprve si pojďme po první třetině udělat přestávku, protože mluvíme stále o tom, co se modlit. Ale když si ten text trošku odzumujeme, Všimneme si, že on hodně říká o tom, jak se modlit. Co se modlíme, je spojeno úzce s tím, jak se modlíme. Za prvé, máme se modlit upřímně. Verš 7. Při modlitbě pak nemluvte na prázdno jako pohané. Oni si myslí, že budou vyslyšeni pro množství slov. Lidé se měli tendenci modlit. Uh, ustálené fráze s mnohými slovy, nebo často, prostě mechanicky. Pane Ježíš říká učeníkům, takhle ne, přátelé. A představuje modlitbu s kvalitním obsahem. Je to modlitba, která mění životy. Má to jednu podmínku. Musí být upřímná. Pokud se nám odčenáš stal Ustálenými frázemi, které se modlíme mechanicky, tak se tato modlitba stala přesně tím, čemu původně měla být kontrastem. Každé slovo. Upřímně. A za druhé, máme se modlit vyváženě. Verš 5. Když se modlíte, nebuďte jako pokryci. Ti se s oblibou modlí v synagogách a na nárožích. Aby byli lidem na očích, když se modlíš, vejdi do svého pokojíku. Sledujte se mnou pozorně tu dualitu. Když se modlíte, buďte množné číslo. Když se modlíš, vejdi jednotné číslo. Vejdi do svého pokojíku. A zavři za sebou dveře. Není vlastně modlitba páně určená primárně pro soukromé účely? Neděláme to po staletí špatně, když jako křesťané se modlíme tuto modlitbu společně? Tohle trakař. Považoval jsem to za své velké selhání, když jsem minulý týden v rozhovoru se svojí desetiletou dcerou zjistil, že neví, co je trakař. A tak jsem u obrázku vysvětoval, trakař má jedno kolečko. Taky se dnes modernímu trakaři někdy říká kolečko. Je to zařízení na převážení věcí, někdy hodně těžkých věcí třeba dva pytle brambor, metrák písku nebo starou pračku. To naložíte, tak jsem to vysvětoval, naložíte, chytnete ty dvě madla a tlačíte. A moc dobře každý víme, co se stane s bramborama, s pískem a s pračkou, když chytneme jenom jedno madlo a tlačíme. Aby to fungovalo, musíme to vzít za obě madla na jedno. Skrze modlitbu jde pohnout těžkými věcmi. Ale funguje to, když je naše modlitba nejen upřímná, ale i vyvážená. Potřebujeme se modlit společně, ale potřebujeme se modlit i soukromně. Když vejdeš do svého pokojíku a zavřeš za sebou dveře, nejsi tam sám. Je tam někdo skryt. Je tam skryt ten, který je. Čeká tam na tebe. Je to bezpečné prostředí v náruči Boha Otce. Kdy mu můžeš říct ty nejtajnější věci svého srdce. A kdy. Upřímně a svými slovy můžeš hovořit ve smyslu modlitby, Páně. A když přijdeš k buď posvěceno tvé jméno, věci se dávají do pohybu. A tady konečně konec přestávky. A vracíme se k našim otázkám. Nemůže si Bůh posvětit své jméno sám? A buď posvěcené no jméno kým? tebou. Tebou. Tvůj život začne odkazovat na jeho výjimečnost. Ačkoliv nic nemůžeš udělat proto, aby byl výjimečnější, tak skrze tuhle modlitbu provoláváš touhu, aby všichni a všechno odkazovalo na jeho majestátnost, na jeho spravedlnost, na jeho bezmeznou lásku, na jeho svatost. Ve svém pokoji provoláváš touhu, aby se kolem tebe Ježíš Maria a Pane Bože stávalo postupně Pane Ježíši, můj králi. Ve svém pokoji provoláváš touhu, aby Tvůj soused, kamarád, kolega, spolužák, někdo z rodiny poznali slávu toho, který je. Ve svém pokoji provoláváš touhu, aby uzdravil, zahojil a ukázal, kým je. Věci se dávají pak do pohybu. Tvá řeč pak reflektuje jeho jedinečnost. Způsob, jakým trávíš čas, odkazuje na jeho svatost. Tvé jednání ukazuje na toho, který je. Tím, že se upřímně modlíš, posvědce jméno tvé, stáváš se záhy nástrojem, aby se tak stalo. Zatímco za zavřenými dveřmi pokoje vylá, vyléváš své srdce jemu, tak něco z jeho srdce se vlévá do tvého. Autor tohoto spisu, ze kterého jsme četli, učedník Matouš podle svědectví zaznamenal, že když se Ježíš narodil, bylo o něm řečeno, že jeho jméno bude Immanuel. To znamená Bůh s námi. A na konci toho spisu Ježíš říká: Já jsem s vámi po všechny dny až do skonání tohoto věku. A co se stalo mezi tím je neslíchané, nádherné, mocné a pravdivé. Přišel na tuto zem za těmi, kteří odpadli. Ten, který je, se připojil k těm, kteří odešli. Přišel za každým z nás, aby tebe a mě zachránil z následků našich nepravostí. Aby nás oddělil pro sebe. Na kříži zemřel za každé naše nevhodné slovo za vzpurnou nezávislost na něm. Za to, že jsme se každý oddělil od něho a šel svou vlastní cestou. Možná je to někdo, kdo tuhle zprávu nikdy neslyšel, A nebo kdo ji dlouho neslyšel. Je to dobrá zpráva. Vlastně nikdy neuslyšíš lepší. A možná si se ještě nikdy předtím Nemodlil. Tak vítej. Vítej tady. A vítej v klubu těch, kteří se stále učí modlit. A rád bych tě pozbudil k první modlitbě. Může ti k tomu pomoct tento sympatický průvodce. Jmenuje se Zkus se modlit. A nemusíš být křesťan, aby ses modlil. Tohle je průvodce pro ateisty, skeptiky i agnostiky. Stav se u mě pro tohle brožurku. Pokud myslíš, že pro tebe bude užitečná. Ježíš Kristus byl roven Bohu. On je ten, který je. Ovšem na své rovnosti nelpěl. Vzal na sebe Způsob služebníka stal se jedním z lidí, v poslušnosti podstoupil i smrt na kříži. A proto ho Bůh vyvýšil nad každé jméno, aby se před jménem Ježíšovým sklonilo každé koleno. A každý jazyk vyznal, že je pán. Takéž je jeho jméno posvěceno v tvém a mém životě. Amen.